Nazdar, vítám vás u dnešního videjka. Já jsem Alkan a dneska si zahrajeme takovou zajímavou challenge s The Walking Dead skinama. A dneska to bude zase speciálnější videjko, protože tady budeme hrát s Mitem. Nazdar, Mite. Dobrý den, čau čau. U posledního videjka jste ty lajky hitli neskutečně rychle, takže dneska tady budeme hrát další challenge s tím, že jelikož to jsou The Walking Dead skiny, tak dneska budeme moc střílet pouze s tlumenýma zbraněma. Do zóny nebudeme moc používat žádné vozidla a nebudeme moc dělat žádný hluk. Takže pohodlně se usaďte, vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití a pojďme se pustit do videa. Takže, přátelé, jelikož jsme tady přeživší na tomhle světě jediný, no ještě spoustu Neganových chlapů, tak hodně. Budeme asi skákat do dirty, protože tam je 100% spawn na jednu tlumenou zbraň a to je pistolka, která je zatraceně dobrá. Zrovna v aktuální chvíli se ve hře nenachází moc tlumených zbraní, takže to pro nás bude asi docela těžká challenge. Jenom dvě, kámo, nacházejí se jenom dvě. Jenom dvě? Spolu s tou exotickou. Jo, takže jenom jo. SMGčko, nic jiného. Silence to je SMGčko a ta Silence ta pistolka, která je za strašně moc peněz. Jo, no já mám maximum, já mám 9700, takže já bych to mohl nakoupit i pro nás oba, ale bohužel. Oh, kámo, ona stojí jenom 400! Tože oni zlevnili. Oni zlevnili z 1200 na 400, tak kámo, to můžeš hrát každou hru. A ona je mega dobrá, ne ta zbraň. Je nejlepší podle mě zrovna tahle pistolka. No tak vidíš, tak člověče, tak možná ta challenge nebude tak těžko, jak jsme si mysleli. Okay. Tak ještě mi řekni, že má dvě. Prosím, ne. Je to jenom jedna. No můžeš to zkusit koupit, já to už koupit nemůžu. Žádný Negenovi chlapy tady nejsou, takže nemusíme teď jakoby být skrčený, můžeme rychle lootit a sbírat nějaký ty zásoby. Já hlavně hledám celé ty SMGčku, ať se můžu bránit, kdyby náhodou tady nás někoho poslali. Mám jedno, když tak. Super, super, super. Žádný mrtváci tady, to je dobrý. Nikdo. Máme to celý pro sebe tu. Já se jdu podívat teda za tou ženskou, za tou vendorkou tady. Jo. A uvidíme, jestli má pro mě taky náhodou speciální pistolku. Out of stock, ajaj. Škoda. Tak nic. Ale to nevadí, já si poradím i se silencnutým SMGčkem. Ty jo, škoda, že nemůžu používat toho Scara, to byla paráda. Beru ještě tady jeden kanister, kdybychom náhodou potkali Neganovu základnu. Neganovy základny se musí upálit, to je úplně jasný. Slyším hordu, musíme utíct, musíme směrem sem. OK, jdi napřed, já tady musím ještě vybrat trezor. Dobrá. Chvilku mi to bude trvat, možná mě chytí, ale já se z toho nějak dostanu. Utíkej napřed. Pokryju tě, mám tady dobrý rozhled. Horda nemrtvých. Boďo, přidej tam nějaký zombíky tady dozadu, jo? What? Zvládl jsem to. Zatraceně, rychle. Jsem ti v patách. Rychle, to je snad největší horda, kterou jsem viděl. Já se radši ani nebudu otáčet. A potichu musíme teď, ale. Potichu, aby nás neslyšeli Neganovi chlapy. Člověk má takhle víc času, když jde v tom krauči přemýšlet nad životem a nad tím, jak je tady krásná příroda, že? Tohle video asi bude pravděpodobně rozdělený tak na 4 díly. Tohle dílu půjdeme jenom do zóny. Ok, já si můžu mít, tady nikdo není. Tady čistý, je to tady čistý. Tam z levé strany jde docela sněžná bouře, to by mohlo nemrtvé zpomalit. Máme výhodu, příroda je na naší straně. Oh, podívej se, na tu vesmírnou loď. Škoda, že tady není Eugene. Vzal by nějaké důležité součástky a určitě by z toho udělal rádiový vysílač. Díky kterému bysme se mohli dovolat Rickovi. Jsme v tom sami, nikdo nám nepřijde na pomoc, Michon. Už se blížíme do zóny. Co to bylo? Co to bylo na nebi? Co to tam bylo? Neuvěřitelné. Nějaký meteorit. Za náma je horda, obrovská horda. Musíme jít. Slyšel jsi to? Slyšel. Co to bylo? To byly určení Neganoví chlapy. Myslíš, že už o nás vědí? Ne. Podle mě připadávali nějakou nevinnou skupinu lidí. Šli po nás. Dobrá, dej si pozor. Dostal jsem, kámo. Už jdou i po tobě. Ale jsme odhaleni. Jo, to jsme. Au. Sakra! Nigen to má tady celý pokrytý, všude jsou snajpři! Jdu napřed, jdu zjistit, jak to tady vypadá. Jdeme na ně. Musíme aspoň někoho zabít. Ale pozor na ty snajpry. Bojuj s nemrtvými! Pojďme je zabít! Jsem připraven. Pod námi. Je na mě. Pozor. Výbušný snajper. Střeluj nás výbušným snajperem. No to snad ne. Dávám si bandáže, teďka se tobě přidám. A mám jenom málo surovin. To ne, kámo.
Je tu moc. Vole, to je těžký. Kámo, je to extrémně těžký. Musíme si držet střední odstup. Je pistolka zase za 400? Ano, je. Je tady skvělý, výhodný trader. Rýsí. To se vyplatí. O, oh, slyším hordu. Už přicházejí? Od moře. To jsou radci, Alkane. Ne, už to taky slyším. Budeme si muset rychle pospíšit. Yes, konečně padlo SMGčko. A harpuna. Harpunu bych taky mohl používat, to je potichá. Jo, to je pravda. Skvělý. Máme tady skvělý přehled. Nikdo nás neuvidí ani neuslyší. I ta horda, co byla za náma, je teďka pozadu. Máme chvilku čas. Pojď ještě ke mně. Fičku nás osvěží. Tady na té poušti potřebujeme udržovat hladinu vody v těle. Tady se zelí. Jo, právě proto jsem až čekal. Vitamíny. Vitamin C, kámo. Vitamin C je hlavní. V době covidu a zombie, apokalypsy. Opravdu bojují v tom lese. Možná tam jsou nějaký nevinní dobří lidé, pojďme jim rychle pomoct. Přepadneme je ze zálohy. Jak by si to tak přál? Ty čipy opravdu fungují, mám ho označeného. Vůbec netuší, možná tuší. Dá se mu za 15 do štítu. Skvělé, pojďme. Je mrtev. Krása. Jasně, jsou to Negenovi chlapy. Teď už je to úplně jasný. Pojďme je zabít. Mají tady starou základnu v tom lese. Jsi nahoře, jak se tam dostal? Jsou low. Krvácí. Stream ho. Je skoro mrtvý. Staví nahoru. Mrtvý. Paráda. Zabil jsem ho harpunou. To muselo bolet. Půjdu jim podpálit starou základnu. Ať to tady všechno chytne. Odpal to. Negenovi chlapi si nezaslouží nic dobrýho. Skvěle. O, tady. Nezabili jsme všechny. Vracím se. Jsou tady ještě Negenovi chlapi. Bacha na ten oheň. Tam teďka extrémně nebezpečný. Víš o jednom. Dal jsem mu je rozbitý, nemá štíty. Mám ho. Skvěle, u mě ještě jeden chlap. Mrtvej. Wow, honem odsud vypadněme. Sakra. Celý to tady hoří. Kde se tu vzali? Ta harpuna mi teďka zase přišla vhod. Skočil jsem týpkovi přímo do boxu. Sakra, obrovská horda za náma. Mám takový pocit, že nás tlačí k další Negenově základně, k burgerárně. Negen teďka už otevřel i fast food, jo? Má to tady celý pod palcem. Alkane, na esku, i přímo před námi jsou fighty. Pojďme blíž. Vidíš ho? Potichu, ano, pojďme blíž. Blížím se s tebou. Zneškodním ho zblízka. Ani nebude vědět, že zemřel. Tady mají snajperky. Jsi připraven? Já jsem připraven. Tak 3, 2, 1, jdem! Ježišmarja, já jsem odhoz. Dostal do štítu, ale jsme odhaleni teďka. Jdu s tebou. Je mrtev! Skvěle! Kde jsou další chlapy? Radši to odpojil. Ričkuj. Au, dostal jsem. No jasně, brání to zuby nechty jejich burgerárnu. Musí tam mít spoustu zásob. Tak co, jdeme to od nich převzít? Šel bych jim to minimálně zničit. Jdeme na to. Pojďme se první postarat o strážný. Počkej, první zapálím tu burgerárnu. Odpadl se tam kanister. Skvěle. Teďka už nás nezastaví, takže pomsta je jasná. Oh. Pozor, vlevo mají posily. Mě ty posily. Označil jsem je. Už jsme tady jenom my, ti, kteří jsi označil a ti pod náma. Ty pod náma jsou označeni. Vidím, jdu na ně. Pozor, obchází jeden. Oh, mají oba snajperky, pozor. Nikdo mi snajpři. To tady oba u mě. Pozor. Já. Au, dostal jsem od těch druhých. Pojď ke mně. Ten označený nemá shieldy. Dobře. Pojď za mnou. Jsem ti v patách. Au, dostal strašně moc. Nemá shieldy.
Je skoro mrtvý, musí vykrvácet! Skvěle! Vykrvácel! Boží. Sakra, musíme to rychle ukončit, hemží se to tady mrtvákama! Otázka času, když štítím přijde. Dá sem tomu nahoře! Oh, počkej. Počkej na mě, dokud mi to bude trvat, než si tobě dostanu. Jo, dobrý, bacha, je tady přímo pode mnou. Dá sem mu dobře. Pozor, dostávám. máš jedno. Dostávám. Je na mě, Borec. Dám si štít. Jak si na to? Jak to vypadá? Nevím. Dostal jsem. No to snad ne. Někam mě odnáší, odnesl mě. Bacha, odhalil tvoji pozici. Dobrá. Panečku, to je aim. To vidíš, to jsou ty čipy. Drž se, to dokážeš. Ajaj. Odvádí. Krása. Tak tuhle byla neskutečná akce. Umrá klauna vocas. Dolů. Ty vole. Chlape, máš ho. Skoro ho máš. Trčí málo. A je po něm! Dostal si všechny, chlape. Vyhráli jsme. Yes! A já jsem jim upálil i kus burgerárny. Skvěle! Přátelé, pokud se vám tenhle roleplay líbil, budu moc rád, když na tady to video hodíte like, popřípadě odběr se zvonečkem, jestli mě tady ještě neodebíráte. Mitův kanál máte dole pod videem a jo, to bude pro dnešní video všechno. Já vám děkuju, že jste to dokoukali až sem a loučíme se s váma. Mějte se krásně. Čau. Díky za pozvání. Ahoj.